Nemáte plány na nadcházející víkend? Mám možná pro vás dobrý tip. Ano, v tuto sobotu se otevírá letní pláž Aquacentra Pardubice. Pokud máte volno, tak sem určitě zajděte zasportovat. A co letní pláž nabízí? Určitě atraktivní je víceúčelový bazén, kde si můžete zaplavat v hloubce 120 až 160 cm. Hlavní dominantou tohoto bazénu je tobogán anebo skluzavka o délce téměř 100 metrů. Součástí bazénu jsou třeba šplhací síť, vlnobytí, masážní lůžka anebo vodní chrliče. S nejmenšími můžete určitě zavítat do Brouzdaliště, kde jsou i skluzavky. A pokud chcete trávit čas na suchu, tak určitě vhod přijde pískoviště anebo dětská hřiště. Určitě se sem vyplatí vyrazit s kamarády, neboť si zde můžete kvalitně zasportovat. Zahrát si můžete třeba plážový volejbal anebo stolní tenis. Je fajn, že v ceně vstupného je také možnost zapůjčit si lehátka a kdy je otevřeno? Od 9 do 19 hodin. Tak zavítejte.